Vítám vás od dalšího vločku. Tentokrát to není parkour, ale je to, jak se potápí parník. Titanic. Titanic se potopil tak, že to nebyl ledovec, to je fake, žádný ledovec. Prostě jel a prostě normálně si jel. Prostě začal potápět. Jen se koukej. Vidíte sami, už se nám potápí. Je v něm už voda? Už v něm začíná být voda. Trochu to pozastavíme. Takže, koukejte, jak to se začíná potápět. Je tady fakt mokro. Ani jsem s tím trochu nehejbal. Jen se koukejte, jak se to hodně snižuje, jak se začíná točit. Vidíte, jak je to pod vodou? Tady ta příď? To je úplně komický, jak Titanic. Takže si to určitě dokoukejte až do konce. Má díru, protože narazil do ledovce. Nenamoč si telefon. Budeš mít po telefonu. Abo prosím tě, mě už spát do kaluže. No. Hele, už tam bude skýtejkat voda, vidíte, jak se potopil. No. Jen se koukejte. Koukejte, jak to tam teče, vidíte to? Tak, jestli to tady napoukáme. Víte, jak to tam teče? Hele. Ne. Až to sem vblatne. Do ty díry. Už se stalo. Potápíme se. Pomoc. Jen se koukejte. Takhle se potápí náš Titanic. A on dole dost... Oho, přítě v píči. Díra jak kráva. Bum. Přesně. A Titanic se potopil. Všichni umřeli, protože bylo málo záchranných člunů. Až na jednoho. To jsem byl já.